Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství. A dneska jdeme na sektu, která se týká kultaře nebo gurua, který se jmenuje Sri Chinmoy. A já tady na úvod přečtu něco, co mi přišlo, je to prostě zpráva od jedné dívky nebo paní. Já to přečtu a pak teda budu rentovat o jeho skupině. Začalo to tak, že mi na FB vyběhla pozvánka na přednášku o meditacích, která byla bezplatná. Pak tam bylo, že kurzy probíhají taky bezplatně. Přišlo mi to trochu divné, no nic. Jsem na té stránce o tom nenašla, říkala jsem si, že je třeba sponzorované městem, EU a tak dál. Jinak už k tomu není ta stránka, ta zmizela po té přednášce. Ale patří tím třeba tohleto a posláme odkaz ostrava-meditace.cz. Přiznám se, že si nejsem jistá, zda jméno Sri Chinmoye bylo zmíněno u té pozvánky. Ta přednáška byla v takové posuchárně a na stole byla kytka a nějaký portrét. Upřímně vypadal jako budař. To je Sri Chinmoy, no. Ta paní v příběhu i zmínila to jméno, že to je mistr meditace. Moc jsem to jméno nerozuměla, tak jsem to neřešila. Přednášku vedla paní, která je slavná tím, že přeplavila oceány. Napsala o tom knihu, o které se na té přednášce samozřejmě zmínila. Nevím, zda jí tento extrémní výkon živí. Každopádně se chvíli bavila o meditaci jako takové a s tou velkou skupinou udělala nějaké cvičení. Trvalo to asi, nevím, hodinu. Při odchodu každý dostal záložku k její knize a vstupenku na ten kurz s adresou. Jo. Jdeme dál, počkejte. S adresou. Počkejte, já musím tady najít pokračování. Ta přednáška mi přišla milá, nikdo mi tam nic nespal a kolem byli milí lidé. Pak mi poslala webovku abhejali.cz. To je stránka té paní. Nicméně ta ty kurzy nevedla. Vedl je takový vyšší pán okolo 50 let. Ani nevím jméno. Bylo to v bytě v centru Ostravy. Sešlo se nás tam asi 15 až 20 z těch cca 100 lidí, které přednáška zaujala. Já jsem v té době chtěla moc někam chodit. Měla jsem volné večery a nevadilo mi to. Řekli nám základy k meditaci a vyzkoušeli jsme pár cvičení. Já jsem předtím se pokoušela kdysi meditovat a moc mi to nešlo. Na kurz jsem chodila 2krát týdně. Vše mi přišlo OK, i nenucené, i když fotka toho Sri Chinmoye v meditaci mě trošku znervozňovala. Kurzy mi nevadily, dokud třeba nezačal pán říkat nějaké věci, jako třeba, že je hudba, co zvedá naše vědomí a hudba, která ho snižuje. Dělali jsme různá cvičení s meditací na svíčku a podobně. Ale jak se mělo meditovat s fotkou Sri Chinmoye, to mi vadilo. Jo, jdeme dál. Jasně, to jí teda vadilo. OK. Nevěděl jsem, kdo to je a nebyl mi sympatický. Zpěv manter mi nevadil. Potom pouštěl nějaké video o něm, kde zvedal velice velké váhy, třeba 3 tuny. A to mi začalo být trochu divné. Začala jsem pátrat na internetu. No, zjistila jsem, že má plno knih citátů. Nemůžu říct, ale že škaredých, to ne. A že namaloval tisíce obrazů. Dokonce tvrdí, že 1 milion. Jako umělec jsem zhodnotila, že za mě malovat neuměl. Ale oficiálně jsem nenašla nic špatného. Začala jsem pak hledat anglicky a našla, jaká pravidla v tom kultu vlastně jsou. Že se lidé nesměli nikoho vzít, jak přísná pravidla měl a vyžadoval od stoupenců vysoké výkony a tak dál. A ti lidé vlastně pracovali pro něj, opustili předchozí život a tak dál. Je nějaké svědectví o sexuálním obtěžování. Bohužel já už ty stránky neznám, ale na FB je skupina bývalých členů. Není problém se tam dostat. Přestal jsem tam samozřejmě okamžitě chodit a byla v šoku, že jeho stoupenci mají obchody a myslí se o něm, jak je skvělý. Za mě, když jsem viděla i ty jeho koncerty, příšerné, tak jsem pochopila, že to není normální. Oni to obhajují tím, že jen když jste vyšší, jakože na vyšší úrovni, tak cítíte tu hudbu správně, nebo co? Jako nic se mi nestalo, ani nevyvíjí žádný nátlak, nemají na nás žádný kontakt a tak dál. Pronajímají si byty a meditují tam, lákají nové členy, ale dle mě je toto hnutí na ústupu, aspoň v Čechách. Ale kdysi to muselo být teda šílené. On se setkal i s významnými světovými lidmi, což mi přijde šílené. Vím, že v Praze někde má být jeho socha a díky tomu jsem našla, že se jedná o kontroverzní osobnost. tak jste viděli úvodní vzkaz, který mě vlastně postrčil k bádání po tom, kdo je Sri Chinmoy. Já jsem ho teda znal. Já jsem totiž měl velkou výhodu v pubertě. Jsem totiž měl přesrodně takový ezo období a to jsem pracoval asi 3-4 roky v takovém ezo obchodě v Plzni. Takže jsem si tam četl všechny takovýhle autory, takže Sri Chinmoye znám z té doby. Někdy mi nebyl moc sympatický, znám jeho klasické obrazy s flétnou a takovýhle ty prostě šity. Později jsem se o něm dozvěděl skrz sadu nějakých dokumentů, co byly kdysi na YouTube a nemůžu je teď dohledat. Mám pocit, a není to teda jenom můj pocit, že ty jeho následovníci spoustu materiálu o něm smazali, ale vím, že jsem o něm viděl skvělý dokument, kde expozovali to, jaký je to podvodník, protože Sri Chinmoy, ve zkratce, týpek vyrostl v Indii, v indické rodině, pracoval tam v chrámu a potom se přestěhoval do USA. Právě během takový té vlny, kdy prostě gurové se stěhovali z východu na západ a jakože přinášeli nové ideje do Ameriky, že jo, hippízáci potom byli jako diví. Bohužel většina z těch míst se staly prostě šílenýma kultama. No. Sri Chinmoy teda uměl meditace, takže ty začal učit. Jo. A taky byl jakoby kulturista, prostě zdvihal nějakým speciálním způsobem. Prostě jakože břemena, jo. No a teď. On se prezentuje jako kulturista, vzpěrač, který dokáže vzpírat neuvěřitelné věci. V Americe třeba vzpíral slony. Mnohatunový prostě závaží, úplně jako auta, všechno, co si umíte představit, lidi, jako velké množství lidí. A samozřejmě všechno je to fake. Výborně to odhalil jeden religionista český, ten se tím jako zabývá, ale není jediný, prostě jako těch důkazů je hodně. On používal na všechno to zvedání takový speciální stroje kladkový, vlastně takový zvedáky, který to vlastně jako, je to docela vidět, že to asi nezvedá reálně on a hlavně on nevypadá, že má nějaký svaly, jo. To je prostě úplně absurdní smyšlenka. No ale jeho žáci o něm tvrdil, že díky meditaci má prostě strašně nadpozemskou sílu. Taky jsou strašně zblázněný do jeho obrazů. Prej namaloval přes 1 milion obrazů. Pravděpodobně už spoustu pak ani nemaloval on, ale jsou to podle mě docela šity. A taky skládal hudbu, která taky podle mě stojí docela za prd, přesně jak ta holka řekla. Jo. Ale to nevadí. Proti guštu žádný disputát, jo. Problémem je, že on si samozřejmě okolo sebe vytvořil skupinku, ve které dodržovali naprosto přísný pravidla. Všichni ho uctívali, všude byly jeho obrazy, klaněli se mu. Všichni museli žít celibátu. On sám rozhodoval, kdo si koho vezme, ale ti lidé nesměli spolu mít styk, ale museli žít dál v celibátu, protože to je duchovní. No a podobně jako u těch jiných gurů, o kterých jsme se zmiňovali nedávno, je třeba ten Maheshwara a podobně, tak i Sri Chinmoy, že jo? Pochopitelně jako každý celibátní superguru je taky, nebo ne jako každý, jako většina z nich, taky predátor sexuální. A těch zneužitých žen jsou desítky, existuje spousta svědectví, vždycky to je stejný, on je groomuje do toho, stanou se jeho žačkama a pak najednou jim řekne, hele, musíš mi předat svoji sexuální energii, nejdřív se s ní tiskne přes oblečení, potom je třeba svleče, a pak do nich pronikne a tvrdí jim, že to nebyl sex, ale že oni si předali životní síly. A že to je hrozně tajný, vždycky řeknou, že jo, ty jsi ta jediná vyvolená, se kterou to dělám. Jo, klasika. No, on to pak dělal i chlapům, ale pozor, chlapům to udělal, jakože je vojel, ale asi jenom jednou, aby jakoby je naučil, jak přejímat tu energii od druhých. Takže je vlastně naučil takhle zneužívat i ty další, nebo respektive jako naučili, že to je to tajemství. A teď, kdyby to byl sexuální kult, tak no problém. Jo. Tady jde o to, že navenek to je celibátní. A i ty ženy, které od něj byly jako pravidelně jako jebaný, tak prostě i tyhle ty ženský dál nesměly mít jakýkoliv sexuální vztahy. Nebo partnery, nesměly se zamilovat, to je prostě všechno špatný. Některý z těch žen popisoval různý orgie, kdy on přikazoval ženám, aby se vzájemně masturbovali a prostě rád to pozoroval, jako byl fakt úchylný. Mě to teda hodně připomíná Jeffrey Epsteina, skoro stejný mi přišly některé ty výpovědi, když jsem včera koukal na Netflix a dneska, když jsem si procházel znovu toho Sri Chinmoye. To je prostě jako neuvěřitelný. Jo. No ale Sri Chinmoye měl jednu výhodu, on totiž se všude po světě prezentoval jako velký mírotvůrce. A díky tomu vznikly propagandistické skupiny, takové jako jejich special forces, který měl za úkol neustále šířit jeho veřejný obraz. Díky tomu se setkal se spoustu těch duchovních vůdců s Mandelou, s Gorbačovem, s Lady Dianou, kdo tam ještě byl, prostě všelijaký Dalajlama určitě, nebo nevím, jestli Dalajlámu jsem měl fotku, ale s papežem měl fotku, s Matkou Terezou, prostě se spoustu lidma, jo. zvali si ho. Dokonce pak vypukly skandály, protože on totiž pracoval jako nějaký jako OSN posel míru a dostal hrozně moc svých uctívačů do oficiálních struktur OSN, což vyvolalo skandál, když pak zjistili po tom sexuálním zneužívání, že třeba 70 pracovníků v OSN v tom sídle, tak prostě jsou jeho následovníci, to bylo trošku jako nemilý. A úplně se to asi nevyřešilo. Tyhle jeho následovníci prostě budujou vytrvalého obraz, spamujou celý veřejný prostor, žalujou materiály a žadují jejich stažení, když jsou proti nim. Kvůli tomu spoustu materiálů už prostě nenajdete, je to fakt docela někdy jako komplikovaný se k informacím dostat, i třeba k těm svědectvím těch žen. Ty jeho propagační forces mají prostě za úkoly všude po světě stavět jeho sochy. Většinou jsou v těch jejich ašrámech, v těch jejich chrámech, který naštěstí v Česku žádný není, zatím jenom jako jejich misie. Ale i tak se jim podařilo, prostě stalo se to snad takovýhle skandál jenom na 2 místech světa, v Otavě a prostě u nás, jo, v Praze. Že prostě mu vybudovali Sri Chinmoyovi sochu. Je to jednoduchý, protože někdo řekne, hele, to je posel míru, kažte, že jste liberálové, OSN, bla, bla, bla. Jo, on pak i používal logo OSN na svých akcích, prostě i když to vůbec OSN nepovolovali a tak dál. Prostě hrozný podvodník, naštěstí teda Sri Chinmoy už je po smrti, jo, takže nikoho on už nezneužívá, ale jak jsem říkal, on to učil další žáky, takže takhle to tam jako uvnitř chodí. V těch vyšších patrech, jo. Možná si dávají větší pozor, ale určitě s tím nepřestali, protože to je jejich jakoby tajemství, díky kterému oni věří, že získají ještě větší energie duchovní. Jo. To je prostě to, co je na vrcholu. No a prosím vás, v Praze na Kampě byla vybudovaná jeho socha. 2018 okolo toho začala kauza, 2020 znovu, ex-členové dokonce tady, čeští ex-členové Sri Chinmoyovo kultu prostě o tomhle hovořili veřejně. A vypadalo to, že tu sochu odstraní a já vůbec netuším, jak to dopadlo, protože pak se najednou objevila zpráva, že s tím možná budou komplikace. Když se podívám na Google mapy, tak tam furt vypadá, že ta socha tam je, jo. Ale vůbec netuším, takže to jsem zvědavý a půjdu se tam dneska večer podívat, jo. A jestli tam bude, tak udělám live stream a udělám strašný rant na to, co, jako, jak je to vůbec možný. Ale uvidíme, já doufám, že fakt tam už není, protože je to vlastně neuvěřitelný, kolik existuje svědectví, víme, jak to tam chodilo v těch sektách, prostě víme, co dělal. A stejně, ono je to vždycky jako přes kopírák, tuhle ty gurové. Jako doslova. Bohužel. No tak jo, tak prosím vás pozor na tuhle ty Sri Chinmoye a takhle a možná se večer uvidíme. A chystám pro vás další video o dalším sexuálním gurovi, protože mi napsali další lidi ohledně toho, že se zase zapletl někdo s nějakou takovouhle sektou, takže těšte se na to.